Dámy a pánové, vítáme vás v dalších Slenderkoulách. Pís. Pís. Pís, tady je Taranis, se vedle ně Peťan. Pís. Pís, tady je Taranis, vole, Peťan tady z Gold Cop zjášen. OK, z Gold, jako vždy, no, jako vždy, tak jako po druhé. Máme tady Slender Nine Pages, Místo osmi, ale já jsem mě plnul na monitor. Neplivej mi na monitor, místo osmi stránek máme 9 stránek, tudíž je to strašně velká změna, máme tady jiné prostředí a... No, no a zrovna jedna ti pod ruku, můžem si vytřít prdel, no, hnedka z začátku, co děláš? Já nevím. Vy jste zhasl, pane, nezasínejte si. Jakože, absolutně nevím, kam mám jít, jsem to hrál doma asi 3 minuty a už mě chytl Slender. Takže... Už tě chytl jsem Slendera sranda. To je dobré bonga. To je takové to... To kmenové bumbování, jo. Bumbrda. Další, mám další bumbrdu, ty vole. Hej, škrábe, to je tam napsané, co tam bylo napsané. Za tebou. Hej, škrábe mě v nose, ty vole, strašně mě. Ale ne, tebe by začíná s vluku. No vidíš to, já už... Co je? Mně se vybila baterka. Jako po minutě, jo, se nám vybila baterka. No ano. Ale hovno. OK, takže pánové a dámy, evidentně... Krachujeme. Davčův syndrom! Davčův syndrom, jenomže on je z toho místa... Tak zhasni. Ale z toho místa není cesty zpátky. Ale bude cesty zpátky, když zhasne, že opatrně, je... on tam za rohem, nyt tam čeká. Tak, dobře, ale jakože to... Ale tam není... A to není jiný východ, vole, tam není jiný východ. Ale ne, proběhni to, vole, shiftem je spin. Jak? Dobré, pojď. No super, jako. Tak ale tak pozor, už se tady. Tady dobře, dobře, tady jsem ještě nebyl, tady jsem ještě nebyl. Pojď. OK. Takže ale šetří baterii, vole, když je tam vole pan Lampiáš, tak vole šetří baterku. Lampiáš. OK. OK, Lampiáš. Lampiáš. Lampion, Lampion, já chci vidět. No ale já jsem věděl, proč to dát hrát tobě, vole. No, protože jako, protože pro... Vráta. Potřebuješ 9 kartiášů, abys mohl opustit. Odpověz, proč to dát hrát mě. Takže tady si pamatuju, že je východ, jo. Budeš to pamatovat. Super. Dobrá, já vím, že já si potřebuji napít. Tak nejde dát pauza, nebude dát pauza. Nejde, já disk, když si napiju, tak ve skříni by měla být kartanda. Tak to vezmi za mě, co? Ale já potřebuji být pořád. Vím, že... Tohle je pořád. Chlape, ale já prostě potřebuji být nakopnutej. Nakopnutej. No. Ale on si na dnešní nahrávání. Co si dal, Frisko? Vím, že... Super, vole, takže jako ty tam prostě stojíš a já nemám jak prostě... Tak se tam ho nemusíš ho chvilku nechat oddechnout, vole, protože on, když na něho dlouho svítíš, tak on má rád světýlko a bude se dívat, vole, musíš... A jde do análu, vole. Okej, okay, ale ne, vole, Bills, kde? Buzerant. Kde jsem byl? Bills tam, nebo to se zavřelo však zpátky, však ta skříň se zavřela zpátky. Ano, však tam jsem vzal tu kartu. To vzal? A upřímně, vole... A kde jsi vzal rozum? Spíš nevím, kde jsem se vzal teď, vole. Já jsem se vzal. Jako já jsem se prostě vzal, já jsem prostě sebral a vzal jsem se. Já jsem prostě vzal ruku, chytil jsem svou hlavu a prostě jsem sebou vzal někam úplně do háje a... No tady! No tady to je mazec. Naklít a běž. Oh. No super, takže... Bacha Almara! Ale Almara, péro. A hovno v ní. Super, vole. Hej, to mě poli... Tak běž, no a už jsme v prdeli. Už se zariglovalo, vole, ale nesou tady obrazy slečna... Obraz Slendermana. Obraz Slendermana. Ten bude tady, co? Se ukáže, tak pojď. Opatrně se dívej, opatrně. No, pojď. Ježíš, tak on leze. No tak ať se leze kdy do prdele. Tam někdo vole řeže na cílku. Na círku. Maximálně tak penis, na vole. Na cirkulárce, ale netěž. Dobře. Snaž se, to, no, co tak... to je, toto, no. Dobrý. Okay. Dobrý. Počkej, já jsem se napil, to friska. OK, dej si frisko, psisko. Frisko. Braučový penis, jdeme. No, že ono to není moc velký rozdíl, když jde a když běhá, takže jako... No je to chorý kokotík. Chorý. Lampiáš. Nevím, proč svítí, než tady zase taky. A tak to jsou obrazy, vole, to jsou jako tady galérka. To je Slenderman, vole, jste chtěl vybudovat galérku a my jsme museli vlezli, vole, trhat papíry s instrukcema pro dělníky. Nevím, jak to by to přijde, ale mi říte, že v tomhle se to bylo takové atmosféry. Já nevím, ale mně se líbí ten beat v pozadí. Tunt, a o. A já jsem říkal, že... Jo, to tady byla snad nevšimla, jsou penis. A! Tak jako ale, tak to je trošku neférové, ty ptáku, ne? Zase, nezase tak běž do rožku píkat, běž píkat do rožku, 10, 20. Raz, dva, tři. Zbyt, ne. No a teď vyběhni. A ne, Brauča, no. No Ježiši, tak to si... Kurič, to je nazarecký, pane bože, co se to děje? Jako kámo, ale tak trochu musíš nám dát trochu jako... Oraz? Oraz. Oraz. No ale čím víc kade, tím větší hype.
No tak máme ještě 4 dat, takže... Takže jako já si myslím, ale že to zvládneme. Já si myslím jako, že nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl. A jsem tam, kde jsem, a jsem tam, kde jsem nebyl. Nevím, kde jsem byl, kde jsem nebyl, protože jsem debil. Neotvírej to zatím! Počkej, byl jsem tady. Podívej se tam ještě jednou, třeba se to tam objeví, neobjeví, neobjeví, bohužel musím jít do prdele. Počkej, viděl jsi to, jak se objevil úplně z ničeho fucking nic, vole. No tak ty jsi péro, ale neblbý. Ale neokamžitě, vole, napíse. Počkej. Napíse, zůstaň tady před pikolou, za pikolou už smizel, vole. Ale do písničku. Zůstaň v pohodě, Všechno na věci. Ještě jednou, 3, 2, 3. Zůstaň v pohodě, nech věci na hodě. Slender odpluje ti po vodě. You need 9 pages. Ojajaj. To je geniál. Lene! Kristus! Na jednu stranu je to strašně... No. No tak počkej. Jakože je jednodušší, protože předtím třeba když zhodil na chvilku, tak už no, to... No už to zrnělo, tak... už čau, už byl... No takhle, no jakože když to zrnělo, tak už nemohli jít pryč. A teďka se stačí prostě jakože odsklonit a je to v klidu. Hej, ale chodíme furt v tém jedném konci chodby, běž do prdele, nekam půjde dopředu. Okej. Okay. Okej, tyž pojď. Zůstaň. Pohoď. dáme něco od lunetiku. Lunetik. Lunetik je shit. Něco od Big Street Boys, bitches. Tak tady už jsem taky byl. Myslím, že jo, jako. Ty jeho obrazy jsou moc pěkný. No, že tady máš furt jenom a tu samou chodbu, protože je to všechno na jednom... Na jedno brko. Na jednom péru, ale když to se furt... Tady taky nic. Tady jsme zbyli. No, že vidíš to, ono, když půjdeš tu, tak se dostaneš na to samé místo, na kterém jsem byl předtím. Že to ve finále vůbec, jako... Ve finále, a tady, nevím. Počkej, tady jsme ještě nebyli. Já nevím, I don't know! Ale strašně nám padají FPS, tyhle. Na 55. No, přední to bylo na 30. Jo. Aha. To je fakt fucking špatně. To je fucking bouč, jsi bouč, počkej, tady něco bude. Dum. No, ne. Tak tady... No. Běž tam, nechoď tam. No, super, vole. Možná za nama, možná před nama. Možná na vrchu, možná důle. Mlha přede mnou, mlha za mnou, pojď bič. Okej, okay. Jako podívej se naproti k sousedům, ano, dobrý den pane soused, máte tady nějakou kartu, no. Ty vole, kolik dveří tady bylo, kolik tady je futér? No a tady jsem, a já jsem ještě nebyl ani v jedných, ale... Tak se podívej do futér, ale no. Nevidím ani hovno. Ještě ty penis broučový, jo, čekej. Bacha, opatrně to dělej, všechno. No tady bude, tady ano, okay. Mrkni, dobrý den. Zůstaň v pohodě. Ano, že... Nezůstali jsme. Řekl... No. Tady vole tance. To mě chceš říct, že tady prostě něco, a tady to zatím. Tam bude tak možná nasrané od koček, nebo od kocůra. Já to musím trošku... Okej, vole, reguluj. A možná tam něco bude, možná nevím. No pojď. Neve. Nic. Víte, on byl přímo za mnou. Vedle mě a to se nevyplo. Mazec. Pane Slendermane, vy jste nás úplně překvapil. Vidíš tam vzadu. To je dobrý feťák, teď dám já. Ty, ještě počkej. Takže se přehodíme se, okej. Kamerou, čekujíš? Okej. Počkej, můj brýle, Petře, nesmí ho rozbit brýle, já nebudu vidět nic. Ty brýle, Petře. Počkej, já mám to. Ty tady máš prostě bouncing ball. Hlavně nic nezhoď. Jako co? Ty vole, na to nezadu. Dobrý. Počkej, mi to vidět, jo. Okej. Okay. Počkej, hrál jsem i s Myšou, nehrál jsem. Hrál jsem i s Myšou, no. A i s Myšku. Čau, Petě, nemůže rád. Přitepli se. Vidíte, já jsem to říkal. Kokole, vole. Jdeme. Tři again. Počkej, já jsem měl 5, ty dáš kolik? Já dám 9. Ty dáš třeba 56. Já dám dvojnásobek. Ne, ty dáš 23. Dobře, dáme 23. Nebo 32. Taky možnost. Taky možnost. Kriste. Já nic nevidím, ale I need key. Potřebujeme toto, vole, klávesy. Máš doma klávesy nějaké? Mám, jako tu Yamahu. Ty máš Yamahu, ale Yamaha je motorka, ne? To jsou ale hudební nástroje. Oh. Počkej, tady jsme to ještě. Já nevím, kde jsou, já jsem se zaratil. Pum, tu jsi to zase... Ty jsi začal... Kdyby bubny. To je... Ty jsi začal a zrovna se ztratil, ty jsi prostě úplně genialní. Je ve bubny kokot. Od rána. Ale jsem to chtěl. Já jsem rummajstr, ale nedívej se... A je to v prdeli. Ty jsi péro, prostě nech nás vidět. Nevím, proč... Ty jsi hloupoučky. Už jdem. Můžeme se ať už je pryč, už se šel vysrat. Tam jsem to vzal, myslím tady.
Co to je Behindiu, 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 není tady, není to dobré, je to dobré, já jsem hrát, Jolane. Jo, ten klíč ještě potřebujeme, ten klíč. Ale však, no jo. Ale klíč, aby jsme se dostali tam do té místnosti, do které jsme se dostali minulé, no, minulé kolo, ale ne, ale ne. Tam vezmeš, no však. Ani tkej, no však to říkám celou dobu, ale ne. Ale nebo teď jsem se tebe rozpumpoval, to jsem neměl ani tvůj, vole, frisemtex. No, můj frisemtex jsem má zmixoval friskosemtexem a byl strašně nosná, když to bylo odděleně. Frisemtex, vole. OK, dámy a páni, tohle je, vole, legendary let's play. Ještě to není ani online, teď už je to online, když to vidíš, ty šoure. Fucking legendary. Pátujete si před rokem, vypéra, vole. Ještě je totálně bez černu, bez ničeho, vole. Peťa měl kolik? 1800, vole. 1800 před rokem, když jsme spolem točili. Vole. Za 14 dní to bude rok, to jsme točili. To bude rok, kámo. Ty pitel, to je strašné. Cítím, bude starý, ty. No, jsi starý. Starý kak! Tak takže musíme, ale musíme najít nějakou, chápeš, nějakou page. Já vím! Page. Tak uděláme fanpage, vole, tam dáme 9 stránek a... uděláme fanpage Slenderovi a Slendy nás zabije! To je fakt strašná legrace. Ale ne, já jdu teda, vole, za lampiášem. Hej, ale mě ještě kávou koulet, jo. To si nech na doma. A tak... Dobré ti jebe, že? Dobré. Aj tak se dá. Ty vole, to je kokot. Ale tak neboj se nic. Neboj se nic? Neboj se nic. Oh! No beri. A říkal, že máš 5, já už mám také 5, vole, a už jsem tě trumfal. Kristus na zem. Ale neklid, ale ne. Okay. Já tancu s pebamsu, vole. Hej. Tady se beatuje, vole, super bams. Napište mi, jaké vaše neoblíbenější frisko. Napište, vole, jestli pijete friskando, vole, ale on bude mít radost, když mu řeknete, jaké máte nejradši. Strašnou radost. Takže jsme, no tady ten klíč není tady, tady měl být klíč, není tady klíč, jsou tady jenom suky, vole, jdeme na ty suky. To jsou dobré suky. Jak suky? Já se bojím, že on tady bude... Sledujete někdo u Empire Diaries? Nevím, ale ne, ale já furt slyším v těch zvukách, vole, slyším nějaké bonga. A... Ty jsi dobré bongo, ty máš bongo tady, ty vole. Ale ještě chvilkama slyším, jak kdyby někdo řezal na cirkulárce. Teď to... Dobrá cirkulka, vole. Sounds. O, není tady klíč, není tady nic. A vždycky, když tam ten obraz toho Slendera, tak tam něco bylo, ty vole. No, třeba hovno, kočičí, nebo krysí. Nebo psi. Terpíš těžkou vagnitidou, takže. A proč jsou tady ty obraze, vole, jako co to má za význam? Ale ještě, když tam ten obraz, tak bys bylo. A tam nic nebylo teďka, ale vole. Ale proč bys jinak, jak kdyby pohyboval těma kvádrama, nebo co to je, těma krabicema, kde tam za nima nic nebylo. Tak aby to, vole, tak, aby jsme to přesně takto řešili, jak to řešíš ty teďka, vole. Jenom, že to za jednýma těma krabicema bylo něco, víš co ten jako... No, nasrané, ale... Ne, však tam byl ten papír, vole, jsi... Vím, ale dívej se, tady jako nic nebude, to musí být přes celá přehrada. Přes celý pokoj to musí být, ale ne. Super, tak protože tady tolik prázdných těch almar, vole. No, protože almary, vole, tak Slender tam měl hodinné ty, vole, vlňáky. No, Berto, no, měl... už máš 6? No, mám, a teď tady bude, dívej. Ty tak 60 krv... 60 krvítka. Ty kokot. Ale ne, vole, on vždycky, všiml jsi, že on vždycky zajebe jenom, když vezneš kartando. No a potom, když chodíš, tak už nic, že? Ne, dívej. Tak mu stačí vždycky, tak mu stačí vždycky zrhnout akorát. Tak lampiáš, vole. Já chci vědět mu. Dáme si nějakou písni z Mafie dvojky, třeba. Straight, the straight up and fly right. O, oh, tady to bylo, ale dívej se, dívej, za tuto bariéru. Sedm, ale ne sedm. Oho, dívej se na něho, to je hajzo. Kristus Nazarecký, co se to děje? Nevím, ale ne, nevím. Běž dobře dožil. Okej, okay, ole, klid. Jsi na to připravený? Připravený na další shit, bitch. Zas ta cirkula, slyšel jsi už? Yep. Okay. Yep. Klíč, obraz, klíč. Obraz, no, ne, obraz, ale klíč, já potřebuji klíč, vole, ne Slenderovi malůvky, toho kokota jedného. No, Slender má rád umění, no. Slender, no, Slender je art mix, Slender je art man. Kopej, vole, to frisko, ale nezakáď, vole, hrajeme. Ty vole, pane bože. Ježiš, vole, kdybych to dal na Xovku, vole, friskando. To má 2%. Tady jsme taky byli, 4,5, vole. Vole. No, tak to je hard. Hard as shit. Jdeme hard jako rock. A já nemám. A tak to bylo v té místnosti hned tady kousek. Ajajaj. No. A už tam co si prasklo, Jsme jak ti zostanice zo. Jo. No tak tudy má ne. Tam mu praskla skleněnka, Slenderkovlovi tam praskla skleněnka, jo, co teď mám dělat, že jo, tam za rohem.
Za rohem, před pikou, 10-20 Slender. 10-20, očekaj, jak to je? On chodí! Počkej, ty zaviděl se pohybovat. Tak teď jsi viděl, jak letěl, ne? Teda. Já jsem se soustředil, ale musím takzvat. Ježiši Kriste, nazarecký, tak se na to dívej, vole, ale ne. Před pikou, nikdo nesmí stát, nebo Slendy nebude hrát. Nebo Slendra nebudeme hrát. Kurva drát. Dáš tak pár, pojď. Tak máme 7, vole, ještě 2 a potom ještě musíme ale utéct. A potřebuji ten pojebaný klíček, vole. To znamená, že jedna bude v té místnosti za tím klíčem. Genius. Genius Black. A druhou musíš jít najít, vole. Že to bys nečekal. Ty péro, ale tak běž někam jinam, ty vole, běž furt dopředu a bum. Ta cirkula, vole. Ty se soustředíš na cirkulu. Já, vole, se soustředím na cirkulu, vole, jdeme na 50, na 57 snímků za sekundu. 56. Sekundu. Tak, že pojď, ale že zdrhej trochu. Nesíš ten beat. Jo, takže, jo. Pero, ale čekuješ ten ambient. Tak ale dívej se, vole, jako já vždycky jdu, tak to a tam zatočím někam a tam je dalších 10, tak vole. Tak běž doleva, vole, běž doleva. Běž doleva, vandule. Však tady jsme ještě nebyli, ty debile. Okej, vole. A co? A co tady? Jdeme hard a krok. Jdeme. Tak zpátky doleva teda. Bum ho! Nejde. No tady jsme nebyli, vole. Myslíš? No, já si jenom myslím, že ty si myslíš, no, že tady je zase suk, vole. A Ty Pero, seber to a běž. Pojď. Jdeme hard a korot. Tady bude za rohem, vole, dívej na něho. Pojď. Sedm, vole. Sedm. Dámy a páni, my se s vámi loučíme, sereme na to z vysokých otáček, Alan jde do pizzové frisko, nachcat si do gatí a já si dám cigaru. Na skle. Peace. Tebou, znáš tu písničku? Za tebou, keď má láska k tebe stále pretrvá, ne, to v tom textu nebylo, to jsem si teďka vyfreestyloval. Počkej, to.